v prostředí tvrdých mužů. Tohle jsou naši brigádníci, ty taky přetavíme. Úřadují takzvaní nepřátelé státu. Dostaneš 2 roky za narušování pracovní morálky. I zde však může vzniknout láska. Ruce pryč od sebe. Nechcete si mě vzít? Která nezná hranice. V naší zemi je i nemožný možný. Ty máš nevěstu. Kriminál. Skřivánci na niti. V neděli ve 20 hodin na CS Filmu.